Dámy a pánové, naším dalším hostem je Denisa Nesvačilová. Denisa Nesvačilová, jak jistě většina z vás ví, je herečka. A já dokonce vím, že vy jste sestřenice Petry Nesvačilový. Tady v té show jsou furt Nesvačilový teďko. No. Já Petru dobře znám, nebo myslím si, že dobře, docela dobře. Vy spolu hrajete ve studiu 2 totiž. No. A ona je roztomilá. To je? No. Ona je milá. Je? Ne. Půvabná. Ano. Já mám Petru rád. To jsem ráda. Ne, ale vy jste sestřenice? Ano. Aha, tak ona je o něco starší asi. Ona je o 6 let starší, no. Ona je stejně stará jako moje sestra. Máte zajímavou barvu hlasu. Děkuju. Jako je hezká, ale jakoby signalizovala cosi nemravnýho. A tím je hezká. A právě se to potvrdilo. Jo? Mám ten pocit, ne? Ne, jo, je to tak, ale... On je zvyklý všechno moderovat taky, takže pozor. Já jsem si říkal, budu si říkat. Budu si tady potichu žbrndat. Ne, ale ono ten hlas u ženy, když to má takový přídech jako něčeho, takovýho přisprostlýho bych řekl, tak to lidi dělá, nebo tu dámu dělá zajímavou. Tak vy to víte dobře, že jo? Ivanka má taky takový hlas. Jako... Takový lakový nemá. Ne, úplně takhle, ale má taky... Ivanka má hezký hlas, no. To bylo taky první, čím mě okouzlila. Ona má i nádherný šepot. Jo. Vy jste šla rovnou na herectví, jako, nebo to byl váš koncept? Chtěla jste být herečka? No, já vlastně... Pardon, měli bychom říct, on váš pan otec je fotbalista, ne? Ano, a vlastně i Petry otec je fotbalista. Jo. Jsou bratři a jsou oba fotbalisti, bývalí teda teď. Bývalí, no. Teď už noc nekopou. No tak bodej, tak se hraje fotbal asi do 30, no. No. A tenkrát ještě míň, že jo. Ne, ale jestli to byl váš koncept, nebo to byla náhoda? No, náhoda to asi úplně nebyla, já jsem vždycky po herectví pokukovala, ale protože jsem dělala vrcholový sport a ta kariéra vypadala, že dělala? Moderní gymnastiku. A vypadalo tak to, že já taky, jsme kolegové. A co jste měl nejradši? Já nedělal moderní, já dělal gymnastiku. Jako, jo. V Sokole ještě, teda to nebyl Sokol, ale ta budova se jmenovala Sokol. Já dělal kompletní sestavu, ale skončil jsem na kruzích, z kterých jsem spadnul asi z 5 metrů. Těsně vedle žíněnky, ta byla asi metr vysoká. Ale já spadl vedle a to bylo dobrý, protože jsem se probral doma a vlastně jsem tak tu gymnastiku uzavřel. Aha. Ale ona to nebyla úplně regulární gymnastika, ale bylo to takový gymnastický cvičení. A vy jste dělala moderní gymnastiku? Já jsem dělala moderní gymnastiku a vypadalo to, že bych se tím i živila. Jo. Že jsem to dělala na hodně vysoký úrovni. A... To znamená? No, že jsem byla úplně v té nejvyšší výkonnostní třídě, která vůbec byla možná. Jo. No. Aha. A byla jako reprezentantka. A... Vy jste byla reprezentantka? A vyhrávala jsem spousty závodů a opravdu... Prosím vás, co jste třeba vyhrála? Něco? No, spousty jsem toho vyhrála. Jo. No. To je krásný. No, já nevím. Ale jsem ráda, že se mi pak stalo to, že jsem gymnastiku přestala dělat ze zdravotních důvodů. Takhle oba vypadly ze zdravotních důvodů. Přesně. Přesně. To je příběh gymnastů. No. A pak se z nás vlastně stali herci. Jo, já trošku hrál i tenkrát, ale jako to už bylo jedno. A vás teda vzali kam na konzervatoř? Na domu. Protože moje maminka mi řekla, že budu mít maturitu na nějakém normálním oboru. Jo. No, tak mi řekla, ať se nehlásím na domu, že se tam stejně nedostanu, že tam na poprvé to jen tak někdo nedá. A pak už teda ve třetím kole se přišla i podívat a říkala, že to vypadá, že teda by to mohlo klapnout. Mm-hmm. A když jsem se tam dostala, tak mi řekla, že ale musím mít tu maturity samý jedničky, jinak mě na tu školu nepustí. Takže já jsem pak drtila úplně zbytečně, mi to přišlo. A to vám řekla maminka? No. Abyste si to neověřila, že to je nesmysl? No to nebyl nesmysl, ona by mě fakt nepustila. Ona prostě chtěla, abych měla samý jedničky u maturity. A ty jsem teda pak měla. To, no, ona by mohla chtít, já bych řekl, ty chtěj jedničky a já jdu zatím na damu. No, mě tam vzali a jedničky nechtěj, ty chceš ty, tak si tady na ně počkej. Až tě jednou přinese, jak mi dej vědět, já jdu na damu. No,
Tak proto vás vodili na tu gymnastiku, že vy opravdu jste asi potřeboval trošku ne. kočírovat tuhle tu sígrovskou energii. Ne, proč sígrovskou? No tak já bych se mojí matce v životě takhle nevzepřela. A co to je za vzepření? To je svoboda slova, hele. Svoboda slova v rodině. Ale já jsem teď ráda, že jsem měla sami jedničky u maturity. Vy jste měla sami, vy jste ta no, ona měla pravdu, tak to je dobře, že A předtím jste měla, prosím vás, co na vízu? Než jste měla ty sami. Náhodou jsem měla jednou 4 z matiky. Jo, já leta neměl nic jinýho. Já jsem byl první, kdo mý mamince ukázal, jak 4 vypadá. A vysvětlil jsem mi, že to je optimistická židlička. Ne. No, ale, no tak já na to neměl, no, já jsem s tím neměl problém, já jsem přijal, jako samozřejmě, že na to nemám, no. A umíte počítat dobře? Jako ta matematika není úplně můj dobrý obor. Ne. Na střední škole už byla těžká na mě asi. A co vám šlo dobře? No já jsem humanitně zaměřená a nejvíc mě bavil dějepis. No to vždycky říkají ty, co neumějí ty matematika. No. Já jsem humanitní, no. Jo, mě nejvíc bavil dějepis a čeština nebo literatura pak na střední. Jo. No já jsem taky vždycky o sobě říkal, že jsem humanitní, no. Ale jenom jsem to tak říkal, protože když mě zkoušeli z češtiny, tak jsem nevěděl nic jako z jinýho předmětu. Jo, takhle. No, ale tak u mě to bylo, tak já měl taky ještě horší školy asi než vy. Jo, my, co jste měl za školu? Já komunistickou. Střední komunistická. To si neumíte představit. Já jsem vám chtěla, protože jsem vám přinesla dárek. Ano, já jsem na to koukal, když jste přišla, říkal jsem si, nedává to, ale... tak já nevím. Asi si to rozmyslela, no. A je to jakoby za nás, za oba, vypadá jo? Vypadá to. Řekněme. Já se vám to teď vlastně úplně bojím dát, jo. Nebojte, já jsem si říkal, když jsem vás viděl, když jste přichal, já jsem si říkal, konečně boty. Díky, táto. Tak to možná budete teda zklamaný. On to není tak úplně dárek, z kterého byste měl nějaký požitek, ale... Ne, a co je účelem toho dárku? Já vám to hned řeknu. Dobře. Já bych vás chtěla s vaší ženou nalákat, protože já jsem ambasadorkou Helping Dolls, což je charitativní akce každý rok, kdy panenky Barbie oblíkají přední návrháři. A potom se ty panenky draží na takovém gala večeru a vítěžek jde vždycky na klokánek na konkrétní případy. Mm-hmm. A je to moc hezká už dlouholetá tradice. A já jsem vám přinesla panenku, která už pomohla, protože ty, co se letos budou dražit v květnu v rámci té akce Helping Dolls, tak ty vám nemůžu nosit, jo? Ale tahle ta je už vydražená, ta už pomohla. A já jsem dostala dovoleno, že vám ji můžu přinést. Abyste věděli, jak to vypadá, ukažte to prosím doma i svoji ženě. A byli bychom moc rádi, kdybyste se třeba stali ambasadory, protože byste se nám tam líbili. Děkujeme. Děkujeme. To jsou panenky, které se vydraží pak za několik desítek tisíc. Ne, já tomu třeba rozumím výborně. Jo. Ono to finančně ani charitativně není těžký pochopit. Tam je jediný problém, že samozřejmě ta charita, pokud člověk nějakou dělá, tak jsou dvě možnosti. Jedna je jednotlivý výstřelek jednou, anebo nějaká systematičtější. Tak, to jistě víte. Ano. No. Tak my zase máme určitý limity taky proto, abychom se mohli věnovat něčemu pořádně. Jasně. A to, ale Klokánek je dobrá charita. Je. Tak mám ukázat tu panenku Barbie? To byste byl hodný. Jo, protože já jsem hodný. Je pravda, že kdyby vy jste se třeba nezapojili, tak je pravda, že aspoň můžeme nalákat někoho z diváků, kdyby třeba chtěl pomoct v rámci dražby, tak bychom byli určitě rádi. Ne, my se třeba jednotlivě takhle toho zúčastníme, ale nerad bych zase si přibral něco dalšího. Tomu rozumím. Prosím vás, blbě to balíte nějak, nebo co? Ne, to jsem nebalila já, ale chcete s tím pomoct? No, chvíli to budu zkoušet, a když tak vám řeknu. A tohle je konkrétně panenka, kterou oblékala návrhářka Abraham. A jako jsou to super... Jo, ona má takový šaty. No a on vlastně každý ten návrhář na té panence ukáže to, co je jeho doména. To je stojánek. Já vím, ale Ale vy jste jí z toho vyrval, chudinku. Já jsem. Vy jste to měla připravit tak, já abych nechy, já to elegantně já. Jenom tady, podívejte, co... To mi pro vás nechali zabalit, to jsem já nebalila, no, já ale takhle tu charitu zmrzkáme, jako, že, dala, si můžete...
Tak má to mít nějak, nebo tohle se má... To se má rozvázat, no vidíte no, tak to. To jste měla vy připravit, říct, já vám tady to... Ne, mě řekli, že vám to mám dát, teď se to rozbalíte vy. Tak já nevím, postav. Tohle jsou ty šaty ne, ještě, ne, nebo... Ne, tohle nejsou. No tak nervěte to, ta. No to je krásná. No. A to je teda panenka, která už se vydražila? Ta už se vydražila. A jak to, že ji tady máte sebou? Protože tuhle tu panenku vydražil František Anděl, který je zakladatelem Helping Dolls. Mm-hmm. Takže ta panenka mu zůstala. A to je vlastně hezký, když založil tuhle akci, že tam přispívá finančně. Ale tu panenku vám posílá právě, aby jsem vám ji ukázala. A... On ji poslal, abyste mi ji ukázala jenom? No, abych vám ji i dala. Ale jo, tak já jsem chtěl vědět takové, abyste hned ubrala zase. A tahle panenka konkrétně pomohla rodině, kde zůstala žena se 4 dětma na ulici. Aha. Jedno z těch dětí je úplný ležák, bohužel. A díky té charitě před 2 lety, díky těm Helping Dolls, se ta rodina vrátila do života a dostali i pomůcky zdravotní a tak. Mám takovou nepříjemnou otázku. Ano. Kde má druhou ručičku? Tak to jste jí musel urvat, ne? Ne, to jsem to na mě nesvedete a začínám rozumět, proč jste mě ji vybrali. Ježíš, tak to mě mrzí, ale to mě pro vás poslal ten Franta. No, pozdravujte Frantu, bude mě takový. A ať pošle ruku, nebo uvidíme, no. Ale má jednu, já jsem dostal depresi s tý, pane. No. A hned na mě ona řekne, to jste musel urvat, to bylo první, co... No tak, když jsem viděla, jak... Neřácky jste ji vytáhl. Já ne, neřácky. Jste to zabalili jak ruksak, ale tak já to... Ona ze všech orgánů má jenom ruce a to má jenom jednu. No i nepotřebuje, když byla na tom stranu. No já vím, že ne, no tak jako tak, kdyby neměla ruce, tak to taky tak nevadí. Tohle je nejhorší varianta, že? Ach bože. No, a na co je ten stojanek? Na tu ruku, kdyby se našla, ne? Ne, to máte, kdybyste si to chtěl třeba doma vystavit. No tohle to... nechci. Já jsem rád, že jsme zdraví, hele. No. Ale děkuju moc krát, Klokanka to neznevažuje nějak. Možná to je záměr. To já se na to zeptám, taky mě to zajímá. No, to bude trošku pozdě, ale... No, můžu vám odpovědět na to, děkujeme. Prosím. Není záč, děkuju. Já si Klokanka vážím jako charitativní organizace a tohle beru za takový drobný nedopatření. Můžete to tam vyřídit? Vyřídím, no. A řekněte, že jí mává. Oběma rukama. Denisa Nesvačilová. Děkuju. Prosím.